To je džoura. To je džoura. Jdem se vysrabit. Jdem se vysrabit. Tak tohle bude výzva. 40 metrů dlouhý žebříček. Nad propastí, která má asi tak pár set metrů. Tak co, Mišáku, dobrý, jo. Přišel ten žebříček? Jo. Tak jo. Asi poseru, ale... No, kot. A výhled jako pěkný. Ústí, nazdar. OK. Tak já jdu. Kámo, to se úplně jak debil. To se hejpe metr nahoru a metr dolů. Ještě asi chvilku počkej, jo. Co? Jo. Co jsi říkal? Čum na toho ptáka? Jo. Cože? Tomáš Penka. Já už jsem tě několikrát tagoval. Ty píčo, to se hejbe jako kráva. Hej.
Good, good, good. Já jsme tady. Tak převážem se. Tady se chytíme ve žebříku. Teď se vám tady odepnem. Zase žebříku. Namotáme. Konečně pevná skála. Ježiš, ten žebřík. Cože? No, že konečně pevná skála, ten žebřík je strašný, ty vole. Já jsem vysrabený, klepou se mi nohy jak Elvisovi v LA. Dobrý. No jo, tak jo, tak já si pomalu lezu. To bylo strašný, ale už je fajn. Pevná skála, je to dobrý.